Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Váhy, já vás srdečně zdravím u vašeho tarotskopu. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky. A pak se mrkneme na to, co vás čeká. Pokud se vám karty líbí, ať už je to tarot pana Rohlíčka, nebo karty jak nahoře, tak dole, a hvězdné poselství, či andělé z hvězdného Avalonu, tak si dají dostat na The Game Crafter. Odkaz je v popisku videa, tady když tak prkněte. Tak. Co vás čeká a co vás nemine. Tak se na to mrkneme. Tak, jako spodní kartu tady máme šestku holí a mě ta karta říká, že ten celý váš nadcházející rok bude vlastně o té fázi přeskoku z bodu A do bodu B. Je možné, že jste se už odrazili od toho starého břehu, ale k tomu novému to přece jenom chvilku potrvá. Jo. Možná to bude trvat o 6 měsíců díl, než jste čekali. Ale v každém případě ten rok 2019 je tou mezifází. To znamená, vy víte, že ten rok nebude o hňahňání a hamtání, ale bude naopak o odlehčování, zbavování se zátěží, abyste dopluli tam, kam máte, nebo doskočili tam, kam máte. A konec konců i tato karta, která tu stojí jako taková koruna nad tou devítkou mincí, ukazuje, že to, co získáte, budete dávat ku prospěchu celku, ne doslova ku prospěchu sobě samému. A zároveň tady máte kartu rychlosti a pohybu, takže spoustu věcí se vám bude tak jakoby prohánět mezi prstama, jo? Že vlastně, tyjo, teď jsem tady měl peníze, tyjo, už je zase nemám, už jsem je zase někam pustil. Zajímavé je toto postavení císaře a císařovny, které ukazuje na nějaké manželství, které je podpořené hodně financemi, že vlastně stojí na silných finančních základech a přesto ta císařovna tady volí duchovního partnera. Jo, rozhoduje se, zda má opustit to, co je pro ní jisté, stabilní, nebo jestli má zvolit někoho, kdo ji podpoří duchovně na té její cestě, kdo ji naplní nějakým poznáním, nějakým vědomím sounáležitosti. Tady to je o hmotě, o tom, že už se ty partneři znají, už si víceméně nemají co předat, už tady všechno bylo jako vyrovnáno. Ano, mohou tak setrvat, ale partnerka tady volí jinou variantu. A pokud se rozhodne, tak to bude potom velký fičák. A to, že to je ta mezifáze, nám může říkat, toto rozhodování té císařovny může probíhat v průběhu celého roku. Tedy pokud se dívá muž, nebude vědět, na čem je se svou ženou celý rok. Pokud jste žena, nebudete vědět, koho si vybrat celý rok. Že to bude proces jak na houpačce. Jednou se přikloníte k tomu, podruhý se přikloníte k tomu a ještě v tom budou hrát roli děti, závazky, buď vaše, nebo toho druhého člověka. A bude tam hrát roli třeba i vaše těhotenství, které se budete snažit skrýt nebo odkrýt v závislosti na tom, s kým to dítě bude. Mně přijde, že ta císařovna je jakoby v kleštích, že i když se vlastně osvobozuje, tak je v kleštích
a stojí na těch hřebíkách konec konců, takže ona se nebude cítit moc komfortně. To, co tam je a hraje roli, také to, jak moc ten císař je doma, že pod tím císařem máme vlastně tu desítku mincí, která ho odvádí z pracovních důvodů kamsi. I když mi chodí, že to je fáze, která už jako odchází a teď ta císařovna bude v kleštích, protože najednou ten císař bude doma a bude tam furt přítomný a furt bude něco říkat a ona už z toho bude úplně hotová. Potřebovala by klid, potřebovala by pochopení, porozumění, a ne, že v oběd ve 12. Nevím, teď mi chodí, jo. Že najednou ten císař začíná mít požadavky. Možná je to vlastně muž, který šel do důchodu, nebo muž, který skončil v práci a teď je najednou doma a vlastně do té ženy furt teď něco hustí. A ona jak měla do teďka klid, tak teď ho teda už vůbec nemá. A tak se teda rozhoduje, co s tím vším udělat. Takže i když se to na první pohled nezdá, tady ta sestava těch karet ukazuje, že se dostáváte do kleští a vy se toužíte osvobodit skrze rozhodnutí, ale vám pořád nechodí co. A dobrá zpráva je, že ta šestka mincí představuje teď zohlednit vlastně prospěch celku, ne ten svůj osobní zájem. A možná si tím odčiníte trošičku karmy a připravíte si podhoubí pro správné rozhodnutí ve správný čas. Pokud to rozhodnutí přijde, bude to až na sklonku příštího roku, protože je to obecný výklad. A může tam být, já nevím, pár lidí, kteří už to budou řešit v průběhu léta, ale jinak obecně spíš bych se přiklonil k tomu konci roku. Plot. Pozření princip nahoře a rozpouštění princip dole. Jiný druh je vlastně syntéza, plot je výsledek. Takže ten plot, to těhotenství, skutečně tam může dojít k nějakému zvratu skrze těhotenství. Konec konců máme tady císařovnu s dítětem a máme tady velekněze, který se stará o velekněžku s dítětem. Takže může tam dojít k nečekanému těhotenství s partnerem, který není mým oficiálním partnerem, tedy s milencem. A pozření, princip nahoře a rozpouštění je vlastně to, že zaniká můj starý svět a je to proces. Jo. Když se naladíte na ten obrázek, on nepůsobí moc optimisticky. Jo. Ten vlastně kalich, jako kdyby se rozpouštěl, jo? Že vlastně teprve někde uvnitř má být nějaký plot, ale určitě tam nebude dřív, než se ten kalich vlastně jako rozplizne, rozpustí. Ta karta může říct, nebo říká jednu věc. Pokud ta žena nedojde k rozhodnutí jako samovolně, může dojít k odchodu partnera skrze nemoc. To je také jedna z variant, protože tady to rozpouštění jde až vlastně do té smrti toho kalichu. Jo. Možná, že ta žena čeká, jo, že se něco stane, že zasáhnou nebesa, ale to je trošičku jako omyl. Takže abyste si to tam jako nepřeživovali, mějte na zřeteli to, co chce vaše srdce. Jo? Nekalkulujte tam se zdravím druhých lidí. Je mi chodí říct, že některá žena by zůstala z lítosti s partnerovou nemocí, ale to už není její úkol, mi chodí. Milostné vztahy, no tak jako bych to neříkal, že bude to o milostných vztazích. A to je alfa a omega příštího roku. Beviel už nám obecně říká, že to bude složité, takže nebudete mít dojem, že by se něco řešilo, ale alespoň víme, že už jste ve fázi toho skoku. No a teď se podíváme, co byste měli mít na zřeteli. Zapisuješ si vše do své paměti, jako bys neměl možnost odpustit. Přijde mi, že tím méně, nebo tím více si zapisujete, čím méně chcete udělat změnu.
loučíš se, protože víš, že je čas jít dál, takže to tady máme potvrzený. A tvůj život je požehnáním pro druhé. Ten život, to požehnání, ten plod, ta těhotná císařovna, to dítě, to loučení, to tady je vyloženě úplně ve vzduchu, takže se jenom poddejte těm energiím, nezápaste sami se sebou ani s druhými a víc odpouštějte sami sobě i těm druhým. Hodíme, že vědomí toho, že druhý také usiluje o dobro, vám pomůže. To vědomí, že ten druhý si také přeje dobro. Že nikdo nic nedělá a priori ze zlé vůle. Tak jo, takhle vyjevaly karty pro vás, no a já se budu těšit příště. Pa, pa.